Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u dalšího dílu naší kouzelné farmy. Ze začátku bych vám chtěl všem velice poděkovat, protože ten první díl má teďka nějakých přes 350 lajků, což je dvakrát tolik, co poslední díl laboratoře, takže jsem rád, že jste takhle skvěle přijali novou sérii. A já jsem dneska úplně nějaký takový lehce dementní, takže ten začátek nahrávám už po čtvrté, takže kdybyste se divili, kde jsem nabral prostě tolik mrkví a brambor a všeho, tak je to tím, že jsem to natáčel několikrát už a pokaždé se vymlouvám na to, že to natáčím už po několikáté. Takže budu zmatený, nebudu vědět, co jsem říkal tady a co jsem říkal předtím a co jsem říkal předpředtím. Tak. A nejdůležitější, co je, tak jsem se díval vlastně tak zběžně. Jsem se díval, co je tady za módy. A tak nejdůležitější mód je tady Hunger Overhaul, na který jsem se díval docela dopodrobna, protože to je ten nejpodstatnější mód. Tak jsem chtěl vědět, co nás tady může potkat. Minule jste viděli, že ty mrkve mi přidávaly strašně málo jídla. To je právě omezený tím módem a že když jsem hladovej, tak mám nějaký negativní efekty, tu únavu a pomalost a takové věci. Takže to přesně dělá tady ten mód, přidává ty negativní efekty a snižuje účinky takových těch malých jídel. Jídlo je tady rozdělený do několika kategorií podle jako velikosti, jak vás to zasytí a takhle. Takže máte ty úplně základní, to je taková ta zelenina, ovoce, co můžete prostě nějak někde najít, sehnat a hned sníst. Pak jsou nějaké takové jídla, které musíte vykraftit, jako chleba a nějaké brambory musíte upíct a takhle. A ty zase přidávají víc jídla, ale mají nevýhodu, že čím větší to jídlo je, nebo čím víc vás zasytí, tak tím jakoby víc místa zabírá v inventáři, že se nestakujou po 64, ale pomíň. Vlastně čím víc máte toho. Čím víc jídla vám to přidává, tím míň se jako vleze do toho staku. Tak, robíme tady bedny a trošku se tady zabydlíme. Tak, já jsem vůbec nemusel přepalovat všechno to dřevo, mohl jsem si udělat charcoal. No, tak, co si necháme? Dýku si necháme. To je taky jedna z těch výhod začínat v té vesnici, že jsme tady měli hned nějaký ty věci do Tinker's Constructu, kde jsem si mohl vyrobit hned nějakou lepší lopatu a toto, dýku alespoň. Já bych si tady mohl udělat, myslím, i meč, jo, tady nějaký slimeový nebo bone sword, speed, durability, damage 1, damage 2, damage 1, to má kolik, to mi neřekne, jo. Tak jo, nějaký ten bone sword bychom si mohli vyrobit. Tady máme i ten guard, a tyčku si vyrobíme, tak. Tak jo, další věc úplně hodně brutální je, že vlastně nemůžete vyrábět ty jednoduchý dřevěný kameny nástroje a to platí i pro motiky, což je strašný problém, protože můžete nejjednodušší motiku můžete vyrobit ze železa. Tady tohle omezení platí i na matok vlastně z Tinker's Constructu, který taky umí obdělávat půdu. Takže jsem ho zkoušel vyrobit, nejde to. A abyste vytěžili železo, tak potřebujete nějaký lepší krumpáč. Vidíte, že tady tím flintovým to neudělám. Potřebujete lepší krumpáč a ten si můžete vyrobit z čeho? Ze železa. Jo, tady máme kopr, můžeme si vyrobit ještě z kopru, ale to samozřejmě musíme nejdřív vyrobit tu smeltírnu. Ale pak je tady druhá věc, že se vám levelujou nástroje, vidíte, že mám 42,67% a když vlastně získáte další level nástroje, tak se mu zvýší i mining level, což je úplně super.
Takže s ním potom budeme moct těžit i železo, snad. Takže to jsem rád, že jsem skončil ve vesnici, kde máme obdělanou půdu, takže nám tady tahle starost s těma motykama odpadá. A odpadá nám i starost o jídlo, protože teďka už máme nějaký slušný zásoby jídla, které by nám měly chvilku vydržet. Protože v jakýmkoliv jiným normálním klasickým Minecraftu i... jdi pryč, jdi pryč, nechte mě. I v modovaném Minecraftu, no, já myslím, že tam obzvláště. Wow, stone, jak to je stone a tady v uvozovkách, stone. Jo, a ještě tam jsou nějaký ty... Tyjo, to tam koukají nožičky nebo fousky, ty. Tyjo, to jsou všude tady silverfishky, jo. Wow. Tak to budeme muset nějak obkopat a už tam slyším skeletona, takže... tyjo, kvarc taky nevytěžíme. To je normálně stone, jo. Dobrý. Tyjo, ty silverfishky mě tak rozhodili, že vůbec nevím, co jsem chtěl říct. Jo, že si budeme muset opravit krumpáč. Tak. A jak jsme na tom? Broken, jo, to nám teďka neřekne, jak jsme na tom. Haha. No, tak jo, že vlastně u všech těch Minecraftů, jak vanila, tak modovaných většinou, těch technických, je nejdůležitější hned ze začátku vlítnout do dolů a natěžit co nejvíc surovin. Jo, tady to prostě nejde, protože tady vidíte, že jak mě to chvilkový těžení úplně vyšťavilo. A pokud u sebe nemáte jídlo, tak prostě umřete. Protože hlad vám přidává ty negativní efekty, to za prvé. A za druhé, silver nugget, to máme z té silverfishky asi. A za druhé... Za druhé instantně umřete, když vám dojde to jídlo. Tak není to tak jako ve vanile, že začnete dostávat damage a pak umřete. Ne. Tady umřete úplně okamžitě, což je masakr. Já se dívám, co tady všechno máme. To je tuřín nebo něco takového, nějaký fazole. Se pak budu muset podívat na nějaké recepty, co z toho můžeme vyrábět za jídla. A opravit krumpáč jsme chtěli, že? Tady, tak. Wow. Level 56. Že by se nám zvyšovala i jakože durabilita. Začíná se zase stmívat. Tak asi zapadneme do dolů, to je nejlepší. Protože tady nám bude jedno, jestli je den nebo noc. Co to vlastně je? Sůl. To si myslím, že se nám bude hodit. Vzhledem k tomu, že se to tady všechno točí kolem jídla. A další věci, co tu jsou, tak... Durabilita motyk je omezená. Jo, ty nevytěžíme. Na 1/5. Množení kráv... Růst, jako než vám ta kráva vyroste. No, netýká se to jenom krav, ale veškerých zvířat. A vlastně kladení vajíček u slepic je 4x, tuším, delší než ve vanile. Takže to je další takový jako úder pod pás. S tím musíme počítat. A negativní efekty, omezený bone meal, že tady bone meal nefunguje tak jako ve vanile. Že to dává jenom nějaký menší efekt, že to prostě není tak, že by to bylo instantní. A jídlo, rostliny, jo, rostliny rostou jenom ve dne, wow. Což je taky docela drsný. Ale tak jakože dává to smysl. Pak jsem tam četl, že obilí by nemělo dávat jakože semínka navíc, že to sklidíte a dostanete obilí a jedno semínko, které zase zasadíte, ale vzhledem k tomu, že jsem tam sklízel obilí a dávalo mi to 2-3 semínka, takže to zřejmě nějak neplatí, takže nevím přesně, co je tady upravený jako v tom modpacku. Viděli jste, že tam normálně i ten
že to má dávat jakože flint, když dáte 4 gravely takhle, teda aspoň to psalo jako tam ta příručka, ale tady to tak nefunguje, tady to dělá něco jiného, takže nevím, možná kdybychom dali normálně 4, ne, ne, nevím, no, prostě takže je to tady, některé věci tady jsou jinak, než by tu měly být podle té příručky, takže si nejsem úplně jistý, co všechno nás může potkat. Takže mám trošku strach. Pak jsem se díval, jsou tady nějaký mody na moby, mělo by tady být mnohem víc mobů, měly by být drsnější a měly by tady být nějaký speciální mobové, že je to tady systém podobný Diablu a nevím, tak všeobecně těm RPGčkům, že tady jsou jakože různý úrovně, tyjo, já jsem tam slyšel tu jeskyni, ale nějak se mi minul, ale tady vidím zombíka na mapě, takže tady kopnem, třeba ho potkáme, tam vidím i pavouka, to už mě tolik netěší. Tady zase něco, co nemůžem vytěžit, super. Jsem mám spadl dolů, to by nebylo úplně nejlepší. Jdeme postupně. A že tady jsou jako mobové, které mají různé efekty navíc, že tady může být nějaký epic zombie, který bude silnější, drsnější a bude po vás, nevím co, házet firebally nebo tak. To byl možná i případ toho ohnivého skeletona tam, nebo je to zase nějaký jenom jiný mob, který ho neznáme. A ty zase na druhou stranu dávají lepší loot, takže by to mohlo být fajn. Jak jste viděli, nám padly ty... to nám padlo, nebo jsem to našel v bedně? Sákryž, teďka nevím. Teďka nevím, ale jestli nám to padlo ze zombika, tak... sakryž, já zase jsem hodil díku, to jsem nechtěl. Jestli nám to padlo ze zombika, tak to byl drsný zombik. Já mám takovou tendenci tady ničemu nevěřit. Je to opravdu normální truhla? Je. Ale to jsem měl jakože fakt strach, říkám, co oživne to, vyskočí to na mě, pokusím se mě to zabít nebo tak něco. Ne, naštěstí, tady jsme přišli. Orbery Bush. No, tyjo, to bychom mohli, ale získávat alespoň ze začátku nějaký orečka z těch, z keříků. Neže budeme moc vytěžit normálně. I když, no, tyjo, nevím, nevím, tyjo, kolik toho stihneme sklidit z těch keříků, protože ty keříky jsou takový, pokud to nemáte nějak automatizovaný, tak to je nic moc. Redstone samozřejmě nevytěžíme, což je škoda, no i když tady by nám redstone k ničemu nebyl, protože tady není computercraft, ne. Já nevím, jak se obejdu bez computercraftu, když si nebudu moc dělat turtličky, ale tak alespoň si vyzkouším něco novýho. Level up. Haste, dostali jsme haste. Ale mining level máme pořád copper. Takže to nám nepomohlo. Hihi, to je špatný. Ale máme haste. Alespoň něco. Tak, ale já to vidím tak, že se budeme muset zase vrátit. To nebylo tady víc. Jo, já jsem zebral tu lávu. Já si říkal, že tady bylo víc světla. Uhlí si vezmeme, to se nám bude hodit. Jednak na pečení jídla, že jo? A taky na všechno ostatní, protože je to prostě uhlí, že jo? Uhlí je základ. A rozbil se nám krumpáč, tak se musíme vrátit. Já jsem si měl vzít nějaký tool station sebou, abych tady mohl opravovat zaběhu. Tak, ale to zřejmě není ta jeskyně, kterou jsem slyšel tady o kus dál. Tady když kopnu do toho štěrku, tak možná se někam dostanu, ne?
No, já si ten štěrk vezmu, to se nám bude hodit na opravování nástrojů, co, sek? Alespoň než získáme nějaký lepší. A, tady jsem kopl vodu, takže tam zřejmě bude ta jeskyně. Tak se vydáme zpátky, ať si můžeme opravit krumpáč. Tady jsou ty silverfishky. Vidíte je tam. Tak si myslím, že se schovají. Těch by se taky mohl zbavit nějak šikovně. Lávou! Tyjo, že bych je zalil lávou, to by mohlo fungovat. Ha. Tak. A je, to je noc, ještě noc, pořád noc, znovu noc. Nevím, tyjo. Jdeme zavít silverfishky lávou. Jo, já mám rozbitý ten krumpáč, že? Ha, já jsem vůl. Tak jo, no, tak nejdeme. Tak. Haló? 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 Nikdo tu není, to je pozitivní. Tak, tady se nám pečou brambory, že? Jo? Tady máme nějaký maso neupečený. Co můžeme vyrobit z masa? Loaded baked potato. Buttered potato. No, máslo nemáme, sýr nemáme. Cheeseburger, ne. Bacon burger. Wow. Salát, rajče. Cutting board. Vajíčka. Co to bylo za zvuk? Co to bylo? Já mám strach. Ne, to nejde opravovat takhle. Dvě za raz. Tak. Ne. Tak. Ježišmarja. To je nějaká ta vyspa. Ne. Ty nemám rád. To je špatný. Wow. Takže to bude chvilku trvat, než se to tady rozeběhne. Umíráš? Umírá. A zase na druhou stranu z nich může něco padnout, jo, tak bychom je možná ani nemuseli polívat lávou. Wow. Já myslím, že když budeme tady nahoře, tak budeme v bezpečí. A můžeme tady tak... Au, nech mě. Wow. Party hard. Myslím, že ještě popolezem o schod. Wow. Tyjo, tak máme nějakou farmu na silverfishky, ne? Ej, a tam je nějaká speciální, vidíte, jak znídou ty? Jak to má ten efekt, partiko. Jo, teďka jsem na ní najel. A kde je? Jo. Wow, kolik jich tam je, tyjo. Tyjo, jak se na ně bezpečně dostat? Wow, oni se dostanou bezpečně na mě, koukám. Wow. Tak, já musím nějak šikovně... Ty. Osvětlíme. Tyjo, proč je mlátím krumpáčem? Tak, pojďte. Wow, co to bylo? Ne, pomoc. Já umřu. Pomoc, co mám dělat? Ne. Tak jo. Kde jsme byli? Tam jsme byli. Co mám dělat teďka? Wow.
Musíme se pomstit, ale jak? Tak, vyrobíme si damage 1, damage 1, damage 2 mají ty copper knife. Dřevo, dřevo, dřevo. Raz, dva. Ne, říkám raz, dva. Ne. Tak. A budeme potřebovat... Je tady jo, crossbar. Crossbar, tak. Šup. Šup. Jeden. Šup, druhej. A dika, dika, dika. Tada, tak, máme dvě díky. Super. Tak jednu můžeme hodit po nich a druhou je sekat. Tak, ukažte se. Tě. Ukažte se. Já se vám pomstím. Oni zalezli zase. Tak jo. Tak jo. Tak nám to usnadnili. Ježišmarja, to je moje hlava. Teda ona to není moje hlava, ona to je Steveova hlava. Tyjo, to nejde rozbit rukou. Já si budu To si děláte srandu. Já se zase nedostanu. No, jako dostanu, že jo, ale budu to muset tady rozbit rukou. Jo, to už jsem se lekl, že ten hrob zmizel. Tyjo. Je to fakt nejde rozbit rukou, jo? Ale můžeme rozbit ten blok pod tím. Ne? Tak jo. A rychle pryč odsud. Už mě to tady nebaví. Už se mi to tady nelíbí. Už si nikdy nebudu asi dovolovat na silverfishky. Já myslím, že dneska jsme si užili až, takže mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.